a to je toho člověka resuscitovat. Takže vy jste úplně uvaření tím, že jste skočili, dopalovali do vody, protože většinou ten člověk se vám netopí 5 metrů od bazénu, nebo jak jsme tady, ale se vás netopí 50 metrů, takže vy jste 50 metrů kraulem makali k němu, potom jste ho potřebovali toho člověka prostě narovnat, dotáhnout ho, vytáhnout ho ven, sotva lapáte po dechu a teď ještě na ně máte skákat těch 15 minut, třeba než vám ta záchranka dorazí. Tohle co jste dělali s Martinem, určitě vám to říkal, určitě to zkoušeli, nicméně já to zopakuju, protože mám pocit, že tohle je tak jako podstatná věc, že kolikrát to člověk uslyší, tolikrát se mu to bude do paměti. Pokud máte nějakého tonoucího člověka, teď nehrajeme na to, jestli to dítě nebo dospělej, pokud je to tonoucí člověk, který prostě očividně tonul, tak tu chvíli vlastně ta situace je trošičku jináčí než u normálních lidí. Vy prostě přijdete tomu člověku, vytáhli jste ho ven a první, co musíte udělat, zjistit, jestli vám dýchá nebo nedýchá. To znamená, že zakloníte hlavu, to je jako největší věc. Prosím vás, tady dělat bolestivý podmět, jako by si vynechávám, protože to by de facto až jako nemá cenu, protože když jste to člověka táhli, vytáhli jste ho přes tu hranu, tak to bylo dostatek bolestivých podmětů. Že není potřeba se tím zdržovat. Takže vytáhli jste toho člověka, potřebujete zjistit, jestli dýchá nebo nedýchá. To znamená, zakloníte hlavu. A tečko, vlastně, že jo, ruku si můžete položit na hrudní kost a sledujete, jestli se vám zvedá ruka a zároveň vnímáte na oku, jestli si slyšíte, že ten člověk prostě dýchá. Jo? Nemá cenu otálet, pokud prostě vy sami se mezi tím nenechete jednou, dvakrát, tak nikdy člověk nedýchá. Jo? Takovou chybu lidí je, že oni prostě čekají třeba klidně půl minuty, co člověk se nenadechne. Jo? To je taky chyba. A nebo určitě vám Martin říkal o lapovém dýchání, jo? A gespinku, že člověk to kapr se snaží prostě nadechnout. To všechno vlastně je vlastně důvod pro to, pokud to děláte člověk nebo nedýchá, tak začít vlastně resuscitovat toho člověka. Takže já jsem se podíval, zaklonil jsem hlavu, zkontroloval jsem, jestli se dýchá nebo nedýchá, zjistil, že člověk nedýchá a v tuto chvíli začnu resuscitovat. Uděl utonulej, začnete 5 úvodními dechy. Je tady důležité, a to taky učíma si říká, dostatečný zákon v hlavě. Jo, ten opravdu je taky, je to obrovská častá chyba u resuscitace, že prostě ten člověk nemá dostatečný zákon v hlavě. Takže dostatečný zákon v hlavě, stisknu vlastně do svý křídla nebo nos. Provedu 5 úvodních dechů a pak začíná se normálně vlastně masáž na spojnici bradavek a jedete vlastně normálně 30x a pak 2 dechy, 30x, 2 dechy, 30x, 2 dechy a jedete furt, když přijde záchranka. A kterou písničku vás učil, Martina? Rolničky. Super, takže spějte si rolničky. Si s obejbou zpívám Stay Alive, kdy znáte písničku od Boniem. Jo, ale vy znáte rolničky, takže rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Jo, já bych mít vypadá strašně komické, jak písu to zpívejte. Jo, já si fakt, jakoby, když nějaký kurzy, nebo tak nějak, tak si prostě zpívám Stay Alive, Stay Alive. Stay Alive, Stay Alive. Jo, to je záchranka. A takhle prostě pokračujete, dokud ten člověk nějakým způsobem se začne aktivně bránit. Tak, řekl jsem mi, co mi říkal Martin, shodujeme se v tom. Tak jsem rád, že když jakoby, tady tomu tom, už se to pomalu jakoby, srovnává, protože tady případně zkušuju taky vždycky nějak jinak. Co my teď budeme dělat po zbytek vlastně těch 50 minut, co máme, tak si ještě ukážeme něco s vedou ohledně položení na krční páteř. Mezitím ale ti ostatní, nebo ti ostatní lidský dvojice, budou provádět kompletní záchranu. Pomoc! Stopí se! A sleduj jeho! Ne. Tak, ty to prosím vás neberte, jakože ho chcou hanit, jo? Jakoby, jak je těžký, před ostatníma.
jenom jakoby, co bylo za chyby, jo? A prvotní kroky jsi udělal krahu a hlavu pod vodou. Ale já vím, že máš díle, že na něj vidíš, jo? Ale v reálu bys to jenom viděl. Druhá věc, a nepojďte se, vy když toho člověka táhnete, on ušel pod vodu, hlavou, protože nebyl natažený na prostou lokty, ale hlavně, ty se to ty lidé opřel. Ty jsi plaval tak, že jsi sám. Ty jsi dělal tohle sto, že jsi tu hlavu měl strašně na vršku, a tím pádem ty jsi dobře táhnout. Ty tu hlavu máš fakt takhle. Jo, ty jdeš fakt tou hlavou ve vodě. Jde o to, že prostě, jo, já fakt tu hlavu. Jo, a ta hlava s tím bez výhody dostane prostě po ruku. Protože já sám jakoby si ho trochu na sebe položím a prostě jedu. A tu hlavu já musím mít jakoby taky ve vodě. Musím prostě ho učinit ve vodě. Protože jakmile já budu takhle, tak prostě mě můj zadek potáhne dolů, protože ten floating, který vás má nadnášet, vám prostě nepomůže. Zaboj se. To je první vlastní. Nakupovat si? Jo. To druhý. Super, pokud máš super, skvělý, jo? Tak, dobrý, když vás nezajímá, už si to vytáhlo. Jsme dva nebo jeden? Jeden, a vole. Jseš sám? Ty sám? Tak to prostě to je vždycky, děláme tu nejhorší možnou variantu, jo? Děláme ji záměrně. Ještě do kamery se podívej. A pět vdechy za. Ano, pět vdechů vodních. A zkontroloval se si nejdi já. On se to by se bránil už. On si ho zaklonil a čekal na to. To zvládne. Super, a můžeme. Víc, nebo si zmáčku trošku. Super. Prohoďte. Ne s ním, ale až přijde ze zákona, si nevím kam šel. Tak, teď čo? Jenom, uděláme to tak, aby on o nic nepřišel, já vás prosím, že bych na základě něco. Teď si vás prosím, vás můžete zkoušet to, co vám nejde, to víte, že vám prostě nejde. Máme na to ještě 35 minut. Stopí se! Třeba to já s vámi neudělám pořádně, jo, ale abych, počkej,
co já jsem udělal pořádně, je, že já musím, prosím vás, jít po tu vodu, jo? Já tady vám jenom ukazuju, o co mi jde, jak jsou ty ruce, jo? Takhle je jedna ruka, tak jsem druhá, ona je takhle, takže ona je leží. Já jsem k ní přišel, vím, že má to, takhle si chytám a já musím ale... Takhle, a v tu chvíli vlastně já vlastně jdu a táhnu si. Ale jako teďko přijde ta fáze, ji vytáhnu.